Crowd. Čo mne sa mrazkal? Ja. Jenej, oh, to bol jenej, kámo. Wow. Ale to mňa přeběhne, ale kámo. 12 teřin, dej si to metky, to je čípek. Smoky máte? Mám, no. Pak dáme, vole. Jsme neměli střílet zase zbytečný, prostě. Já jsem se ptal, ale tak jako... No, já vím, vím. Stejně byste přes ně museli přejít, prostě. No, ale tak lepší než, víš co, nevědím úplně o nás, takže... Vím. Vole, mě přijde. Vole, jako vidíš, jak... Co víš je? Bacha, nasku před sebou leží tady. Jo, vidím, vidím, vidím. Ležel na tom šutru 210. Kamo! Viděl jsi to? On jí trefil, tupán.